Tady no teď. A teď by se mi chtěl udělat takový menší videjko s koťátkem. Tak jenom menší. Takže by jsem to teď asi stopnul a počkal, než se nají. Takže... Čus. Takže ahoj, jsem tady zas a s koťátkem. No usměj se na kameru. Jo. Tak jo, to je asi po třetí, co jsem to ještě stopnul dneska. Vy na to slyšíte takový... No, protože... Počkejte chvíli. A, no, tak jsem tady zas a... Ježiši... To je had, co? Dobrý. Takže bychom mohli udělat takový menší challenge, tak já to zase stopnu, aby jsem šel do klid. Jirko, nemusí tě jít po obličeji. Jsme tam skoro, prosím tě, pojď kotě. Zdržujeme se kvůli kotěti. Jo, tak. Počkejte, ho tam budu chcet. Takže jsme tady! S koťátkem a co bychom mohli udělat za challenge? No, hele, já asi zavolám kámoše po tady tom videu a tak počkej, takže pokud se... Počkej, parodie, počkej, moje se to jmenuje. Takže pokud se vám počkej. Pokud se vám tady ta video líbila, nezapomeňte dát like. A jestli u mě nemáte odběr, tak dejte odběr. A sdílejte!